Takže ahojte lidičky, já vás zdravím u tohoto mého videjka a toto videjko je takové přivítací videjko a chci vás teda přivítat na tomto kanále Michel Minecraft CZ. No a tohle je teda můj skin, můj milášek a tady je můj svět hraného hráče, ale ten tady ukazovat nebudu, je vážně mega. Je to všude něco. A doufám, že tady budeme na YouTube spolu dlouho. A tady to světlo, co vidíte vlastně tady, tak to je vlastně, že tady máme okno, tak proto tady do toho hodně svítí. Takže za to se omlouvám. No a většinou ve videích se zastavím, protože nám blbne klávesnice. Jdi světlo, jdi. Takže já se budu pokusovat ty zaslony vždycky dát dolů, tak já to jako jdu udělat. No, nevím, už jsem to teda dala, ale furt to tady svítí, tak to možná bude to druhý, ale tím se jako nebudu zabývat. No, takže to bude pro tuto videjko vše a ahojky!